Třeboň zase ožije hudbou, a ne ledajakou. Koncert houslového virtuóza Václava Hudečka je nevšední zážitek. V kombinaci s komorním orchestrem jde o hudební událost a v magickém prostředí Schwarzenberské hrobky jde o večer pro hudební požitkáře. 15. srpna po roce opět v Třeboni. Václav Hudeček s komorním orchestrem. Více na www.okolotřeboně.cz.